Takže čeho ještě budeme vytat? U poslední dnešní minutovky, večerní, než vyrazíme, už jsem na hlavním nádraží. Tady za mnou můžete vidět vlak, kterým pojedu, mám koupenou místenku, tak doufám, že bude a doufám, že budou hlavně zásuvky, protože Pokémoni mě dneska vybili asi 5x telefon, takže musím zase nabít a vyrážit směr. Brno, hlavní nádraží, kde bych měl být kolem 3 hodiny ráno, zhruba plus minus. Tak se jdu na šalinu, jedu spát a čeká mě zítra olympijský festival v Brně, kde budu zase ještě asi pomáhat, uvidíme. A pak máme závěrečnou rozlučku na ty akci, takže doufám, že se vám to bude líbit. Nebo líbilo, jestli jste tam už byli nebo nebyli a tak. A já se sama rozloučím. A teď nastoupím do vlaku teda, jestli se vám toto video bude líbit, tak určitě odebírejte, sdílejte, lajkujte, zvoneček a já už se s váma rozloučím u dalšího videa a asi to bude všechno, no. Tak čau.